Největší škody světovému včelařství působí vnější roztoč Várova destruktor, který zásluhou člověka v druhé polovině 20. století přešel ze včely indické na včelu medonosnou a rozšířil se do celého světa. Boj proti roztoči Várova destruktor je klíčem k udržení příznivé nákazové situace v chovu včel. Průběh všech onemocnění je u varoázných včelstev těžší. Mnohá z nich roztoč sám přenáší. Základem boje proti roztoči Várova destruktor je celoroční integrované úsilí všech včelařů. To znamená mít stálý přehled o intenzitě varoázy. Podle intenzity volit nejvhodnější opatření. Ošetření všech včelstev provést včas a na celém léčeném území současně. V průběhu roku se provádějí následující opatření. Nejlepší obraz o rozšíření a intenzitě varoázy poskytuje povinné vyšetření zimní měly všech stanovišť v České republice. Nejméně 30 dní po ometení podložek po posledním ošetření odebíráme veškerou měl, kterou musíme zbavit mrtvolek včel přeséváním. Velikost otvoru však nesmí být menší než 4 mm, aby propadl i nebezpečný brouk Aethina tumida, který se šíří z Afriky a už byl zjištěn i v Evropě. Měli ze všech včelstev stanoviště zasíláme od 15. ledna do 15. února k laboratornímu vyšetření. Při dokonale provedeném celoplošném ročním ošetření jsou vzorky měly negativní nebo s minimálním výskytem samiček roztočů. Stanoviště se třemi a více roztočí na včelstvo musí být urychleně na jaře přeléčena nátěrem víček zavíčkovaného plodu a fumigací. Nátěr víček plodu vodní emulzí přípravku M1R je vysoce účinné opatření. Koriguje nedostatky v léčení z podzimu a zimy. Natřená víčka plodu se stanou dočasným nosičem fluvalinátu a působí jak na roztoče v buňkách, tak na roztoče na včelách, které přes plochy plodu přecházejí. Do 50 ml vody přidáme 5 kapek přípravku. Jemným štětcem natíráme opatrně jen víčka zavíčkovaného plodu. Každé stanoviště musí mít svůj vlastní štětec. Z hygienických důvodů je dovoleno natřít jen plochu do 10 decimetrů čtverečních plodu. Proto nátěr uskutečníme co nejdříve, nejlépe i hned po oznámení výsledků vyšetření zimní měly, to jest koncem února až začátkem března. Po 15. dubnu je už nátěr zakázán. Nátěr plodu se obvykle doplňuje fumigací. Kyselina mravenčí v přípravku Formidol je jediným dovoleným chemickým ošetřením v sezónní době, to jest mezi snůžkami. Účinkuje nejen proti roztoči Várova destruktor, ale také pomáhá tlumit zvápenatění včelího plodu a nosematózu. Formidol se aplikuje ve dvou fázích. V první fázi se kyselina odpařuje jen z 5 otvorů regulačního obalu.
V této fázi by se mělo odpařit cirka 50% obsahu kyseliny. To trvá obvykle 2 dny. Deska musí být uložena rovně, aby k ní regulační obal dobře přiléhal, a musí být umístěna ve vzdálenosti 1 až 2 cm pod spodními loučkami rámků. Není-li v podmetu dost místa, nebo má-li úl větší počet nástavků, vkládáme desku na strop nebo mezi nástavky. Včely na vložení desky v regulačním obalu reagují jen slabě nebo vůbec. Ve druhé fázi se sejme regulační obal a deska se vrátí do podmetu. Nejobtížnějším úkonem je zhodnocení velikosti úbytku kyseliny. Při úbytku poloviny množství kyseliny musí být otvory zahnědlé a deska musí začínat nabývat opět svoji tuhost. Nejpřesněji bychom to mohli zjistit vážením. Deska musí mít o cirka 25 gramů méně než před vložením. Nesplňuje-li deska známky správného úbytku kyseliny, prodloužíme dobu první fáze, to jest v regulačním obalu, o další 1 až 2 dny. Rychlost odparu závisí na teplotě, vlhkosti, typu úlu, ale hlavně na intenzitě větrací činnosti včel, a ta je individuální. Při druhé fázi reagují včely větším zrušením než při první. Je to nutné pro plnou účinnost ošetření, protože největší účinek má koncentrace, která je na hranici poškození včel. Jestliže druhý den na podložce vedle spadlých roztočů najdeme i menší počet mladušek, kukel těsně před líhnutím a eventuálně mladých trubců, kteří jsou na kyselinu nejcitlivější, protože nemají ještě dobře vyvinutý chytin vnější kostry, pak je to důkaz, že koncentrace byla správně nastavena. Od poloviny července do začátku září dosahuje populace roztočů největší početnosti. Silná invaze roztočů na podletním plodu poškodí nebo zničí budoucí generace dlouhověkých přezimujících včel. V tuto dobu se rozhoduje o přežití včelstev a jejich rozvoji v dalším roce. Nejlepší ochranou je sledování přirozeného denního spadu roztočů na letních podložkách. V době slídění může reinvaze roztočů během několika dnů zcela změnit nákazovou situaci na stanovišti.